OK, takže dámy a pánové, vítejte u tohoto nového videa na našem společném kanále Fotbal Mania. No a dneska tu budeme rozbírat zápas Sparty proti Galatasaray a zase tu budeme ve dvou. A my jdeme rovnou na to. Tak jak už určitě víte, tak zápas skončil výhrou pro Galatasaray 3-2, kde se nejprve trefil Demirbay v 19. minutě, potom ale Preciado z krásné, jako opravdu krásný gól to byl, dával gól na 1-1, potom dal Mertens nebo spíš jako teďka na Fotmobu, kde se teďka jako nacházím, tak ten gól je pro Mertense, ale na Live Sportu to je jako vlastní gól Ladislava Krejčího po špatné rozehrávce, ten jste asi určitě viděli. Takže v 61. minutě šel Galatasaray do dvougólového vedení, no přesně do jednogólového vedení, a o 4 minuty později dával Kuchta gól na 2-2 a vypadalo to, že si Sparta dokáže tu remízu uhlídat, protože někdy v 80. 70. minutě, nevím teďka kdy to přesně bylo, tak dostal hráč Galatasaraye, myslím, červenou kartu. Jo, byl to Nelson, který zastavil, myslím, kdo to byl, Kuchta, nebo tak někdo ze Sparty šel sám a on ho prostě faulem zastavil, byl to poslední hráč, takže správně udělaná červená karta, takže to chvilku vypadalo, že Sparta ten zápas možná ještě dokáže otočit, když mají tu výhodu jednoho hráče, ale potom se stalo to, že druhou žlutou kartu dostal Rineš, takže musel jít z hřiště pryč a tak oba dva týmy dohrávali v 10 a pak v 90. minutě, no prostě ke konci zápasu se trefil Icardi a rozhodl tak zápas pro Galatasaray. Tak, teďka bych si rozebral ten zápas situaci po situaci. A jako v podstatě Sparta do toho zápasu nastoupila velmi dobře a prvních 15 minut měla velmi dominantních, ale pak přišla studená sprcha a to, když Demirbay utekl po křídle a tam nebyl žádný Sparty krajní obránce a Demirbay vypadalo to, že bude nahrávat na střed, ale místo toho zaskočil Vinhála a vystřelil k bližší tyči a za mě tady tu střelu měl Vinhál chytit, ale bohužel tak neudělal a Galatasaray vedla 1-0. A pak v podstatě do poločasu to bylo takový hodně divoký a vyústilo to i jednou žlutou kartou pro Lačiho, ale jinak prostě do poločasu se nic moc nestalo. Druhý poločas byl o to zajímavější, kdy v podstatě hned v 47. minutě dostal Yilmaz z Galatasaraye žlutou kartu za podrážení a pak následně o minutu později Preciado fakt nádherným gólem srovnal na 1-1. Od té doby Sparta tlačila, ale pak přišla další studená sprcha a to, že Mertens dal na 2-1 a to po obrovské chybě Krejčího, kdy on v podstatě úplně hrozně nahrál. Mertens si navedl míč a Krejčí se tam stihnul vrátit a chtěl ho zblokovat, jenže to zblokoval tak nešťastně, že si dal vlastní gól. No a tady to vypadalo se Spartou už vážně špatně, ale pak se naštěstí dostal, myslím si, že to byl Birmančevič do úniku a šel sám na bránu a obránce Galatasaray Nelson zasáhl a jelikož šel Birmančevič sám na bránu, tak to byla jasná červená karta a věci se začínaly měnit k lepšímu z pohledu pro Sparty. Možná to bylo i taky kvůli tomu, že v 65. minutě se do hry dostal hvězda Sparty Lukáš Haraslín a hned minutu na to dal Kuchta gól na 2-2 a bylo to po krásném centru Preciada z pravé strany hřiště. A teď jsem si fakt říkal, když jsem se na ten zápas koukal, to musí už ta Sparta vyhrát, ale pak se začaly dít věci. Sparta měla obrovský tlak a trochu se to zlomilo v 79. minutě, kdy se staly dvě nešťastné věci. První, že Birmančevič šel kopat roh a šel tak pomalu, došel k rohu a Kairinen mu ukázal, ať ho nekope. Birmančevič teda odešel a rozhodčí se rozhodl dát Birmančevičovi žlutou kartu. Což znamená, že Birmančevič příští zápas nebude moc hrát a to kvůli tomu, že už to je jeho čtvrtá žlutá karta. Takže Birmančevič byl
hodně smutný a bylo to na něm fakt vidět, že mu to je líto a o 30 sekund později šel Rineš do obranného zákroku a hráče Galatasaraje trefil loktem a to pro něj znamenalo druhou žlutou kartu a tím pádem byl vyloučen. A kvůli tomu, že dostal tu červenou kartu, tak příští zápas nemůže hrát. A takhle to pokračovalo i dál. O 2 minuty později Krejčí, žlutá karta, taky další zápas nemůže hrát. Takže Sparta je teďka bez 3 pro tým extrémně důležitých hráčů, takže to je fakt extrémní škoda. No a pak dokonce už se nic moc nedělo, až teda do 91. minuty, kde bohužel na 3-2 rozhodl tento zápas pro Galatasaray Icardi, který vstřelil takový gól, jako prostě tam se ukázalo, že Icardi je prostě střelec. A teďka bychom se mohli podívat na hráče a na jejich jako hodnocení podle Fotmobu. A začal bych u Galatasaray a v brance byl Muslera. Měl tam nějaký dobrý zákroky a hodnocení 6,4. Potom tam byl Nelson s červenou kartou, hodnocení 5,9. Myslím si, že asi jako úplně v pohodě hodnocení od Fotmobu. Pak je tady Sanchez, hodnocení 7,0, Ayham 7,2 a Kutlu 7,4. Potom tu máme Torreiru, hodnocení 7,0, Demirbaje, který má hodnocení 7,8 a to je právě hráč, který začal toto utkání svým gólem, kde překvapil Vindála, kde to byla trošku opravdu jako Vindálova chyba, protože měl si to pokrýt, ale jako nečekal to, ale to musí prostě brankář jeho úrovně mít. Potom tu je Akturgoklu, hodnocení 6,7. Potom je tu Mertens, hodnocení 8,4, právě s jedním gólem. Potom je tu Yilmaz, který získal jednu asistenci a hodnocení 7,5. A potom je tu hráč zápasu podle Fotmobu a to je Icardi, hodnocení 9,1, 2 asistence a 1 gól k tomu. Výhra pro Galatasaray, takže to hodnocení je jako asi správný. A potom tu máme teda Spartu, v brance Vindal, který mu se ten zápas jako toho prvního gólu byla fakt škoda a hodnocení je 5,9. Potom je tu Ladislav Krejčí, hodnocení 5,2. Tomuhle ten zápas fakt nesedl, protože špatná rozehrávka, gól je jeho chybou, žlutá karta, no prostě nevyšlo mu to. Potom je tu Sorensen s hodnocení 6,0 a potom je tu Vítík s hodnocením 6,2. Potom to je Rineš s hodnocením 5,5 právě i s jeho červenou kartou. Potom je tu Lači s hodnocením 7,0 a Kairinen s hodnocením 7,1. Potom je to Preciado s hodnocením 8,3, který měl za ten zápas 1 asistenci a 1 gól. Takže jako podle hodnocení na Fotmobu to je Sparty nejlepší hráč. A potom je tu Birmančevič, hodnocení 6,1. Potom je tu Kuchta, který dal v tomhle zápase 1 gól a získal tak hodnocení 7,6. A potom je tu Karabec s hodnocením 6,6. Ty jsi teďka tu sestavu nádherně přečet a jakoby nejenom přečet to něco i k tomu řekl, ale já bych ještě, aby to bylo takový zajímavější, vybral 3 hráče, který pro mě byli statisticky zajímaví. A prvním, který pro mě v tady tom zápase nebyl úplně pozitivně zajímavý, byl Windhal a to kvůli tomu, že v podstatě na něj letěli po 5 střel a z toho chytil pouze jenom 2. Ale když se tady kouknem, tak měl minus 2,20 XG, což znamená, že v podstatě mohl chytit o 2,2 gólu víc, což je teda jako fakt špatný a myslím si, že jako tady to bych mu ještě dokázal odpustit, protože chápu, že prostě byl na něj asi obrovský tlak a chápal bych, že to neunes, ale tady bylo vidět, že Vinhálovi ten zápas fakt nesed, protože
i když jsem se tady kouknul na úspěšnost přihrávek, tak tu měl jenom 63% a dlouhých nákupů 48% a jeho průměr se pohybuje kolem 80 až 90%, takže velký pokles u něj a bylo fakt vidět, že tady v tom zápase se mu nedaří. No a druhý hráč, kterýho jsem si vybral, byl Krejčí a to kvůli tomu, že tady v tom zápase mě přišel takovej, kdybych dal pryč tu žlutou kartu, tak mě přišel takovej dost nejistý, protože úspěšnost přihrávek 90% to je v pohodě. Ale nedostal se do ani jedné střely na bránu, což je za mě špatný. Jediný, co jako ani nahrávky do finální třetiny hřiště byly pouze 4, což je na něj taky málo. Jako dlouhý míč 75% to je v pohodě. A v obraně má 2 odkopy, což je takový jako nic moc. Defenzivní akce 7, jakoby návraty 6 a jako to jsou takový, ani není tady žádný číslo, který by vynikalo, jsou tady spíš negativní čísla. A třeba jedním z nich je počet vyhraných soubojů jakoby na zemi a to je pouze 50%, což je na obránce velmi málo a prostě celý tady ten jeho výkon se mi moc nelíbil a statistiky to v podstatě dokazujou. A posledního hráče, kterýho bych si vybral, byl Jan Kuchta, který teda nebyl hráčem utkání, prej byl Preciado, který teda hrál taky výborně, ale za mě Kuchta byl nejvýraznější hráč Sparty a to hlavně kvůli tomu, že sklepával spoustu míčů a odvedl úplně skvělou práci nebo vyplatilo se mu to kvůli tomu, že dal 1 gól a dostal se do 3 tutovek a všechny z nich byly jako velmi solidní a měl jeho XG byl 0,63 a on z toho dal 1 gól, což je úspěch a i sice úspěšnost přihrávek jenom 67%, ale zase je to hrotový útočník a bylo na něj spoustu nákopů a podle mě třeba tak 70% z těch přihrávek byly jenom nákopy a má neuvěřitelnou jakoby přesnost sklepávání, což pro Spartu je úplně super a jinak odvedl velmi dobrý výkon, pomáhal i do defenzivy a byl prostě za mě hráčem, který toho za Spartu nejvíc odpracoval. Nejlepší hráč utkání za mě ze Sparty Preciado, ale kdybych měl označit nějakého bojovníka nebo hráč, který by si to asi jako nejvíc zasloužil, tak by to byl podle mě Jan Kuchta a tady to je ode mě vše k hodnocení hráčů. Tak ještě taková zajímavost, tady můžeme vidět, že Galatasaray držela míč 54% a Sparta jen 46%, ale celkově měla Sparta větší XG. Sparta měla 1,90 a Galatasaray měla 1,07, ale víc střel měla Galatasaray a Galatasaray měla 15 střel, Sparta pouze 11, ale střely na branku, tak to má zase lepší Sparta, ta jich měla 6, Galatasaray pouze 5. A velkých šancí měla víc Sparta, tam měla 3 velké šance a Galatasaray měla 2 velké šance. A kdo jako víc těch jako větších šancí jako mysnul nebo prostě netrefil, tak Sparta netrefila 3 a Galatasaray 2. A když se ještě koukneme na jako první poločas, tak to byla jasná jako v držení míče to byla převaha Galatasaray, který držel míč v 58% hry, Sparta pouze ve 42%, ale i tak si Sparta dokázala vytvořit XG 1,15 z 6 střel a z 3 střel na branku, kdy Galatasaray měla pouze 0,30 XG a měla 4 střely a 2 na branku. A opravdu velké šance, tak to Galatasaray měla na 0, ale Sparta měla 2 velké šance. A v druhém poločase to bylo jako o dost vyrovnanější, protože jako držení míče 50:50, očekávané góly 0,76 pro Galatasaray a 0,76 pro Spartu. Ale můžeme vidět, že Galatasaray to je Spartu v druhém poločase přestřílela,
měla 11 střel, Sparta pouze 5, ale na střely na branku to bylo vyrovnané 3-3. A na velké šance to převládla Galatasaray, která měla 2 velké šance a Sparta pouze 1. Takže tohle bude všechno pro pro tohle video. Já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo. Budeme rádi za like a odběr a u dalšího videa se budeme těšit. Zatím čau. Čau, čau.